Zdravím všechny přátelé dobrého čtení. Ano, jste tady správně. Moje jméno je Petr H. Křivánek a kromě toho, že se zabývám tím, že fotografuji opuštěné místa, dělám pak výstavy a povídám o těch místech příběhy, tak jsem se rozhodl jeden takový příběh napsat. A možná i tematicky blízký těm opuštěným věcem, protože se jmenuje Krize mého středověku. Pozor, není to učebnice, není to návod, jak přežít, nebo průvodce, jak projít bez nějaké újmy a ze ctí krizi středního věku. Ovšem příběhy, které se v té knize udály, jsou autentické, protože se staly mně, mým kamarádům a známým. A já jenom sebral a literárně zpracoval. Děj knihy začíná jednoho večera, když jsem přišel do hospody se svými kamarády, a najednou mi všechno připadalo jiné. Seděl jsem tam a přemýšlel jsem o tom, co jsme zažili před léty a srovnával to se současností. Lámal si hlavu, kdy se to tak nějak odklonilo od té původní cesty. Vyžívám hlavou myšlenky typu dosáhl jsem nebo dosáhla jsem toho, co jsem chtěla. Co po mně v životě zůstane? Přestáváte rozumět svým kamarádům nebo kamarádkám? Jste přesvědčeni, že naopak oni nerozumí vám? A kde je pravda? Představovali jste si svůj život před 20, 25 lety, když jste maturovali právě takhle? Pokud si kladete takové otázky, dá se s úspěchem říct, že máte krizi svého středověku. A já si na tyto otázky odpověděl napsáním právě této knihy, kterou si teď můžete přečíst. Jak říkám, nedávám návod na život, ale do podobných situací se dřív nebo později dostane každý. A pokud si při čtení této knihy vybavíte podobný zážitek, tak vás přinejmenším uklidní, že v tom nejste sami. A dost možná, že si svou odpověď najdete právě v sobě při čtení této knihy a ta kniha bude jenom ten spouštěcí mechanismus. Varování. Krize středověku nemusí mít vždy závislost na věku. Znám plno mladších lidí, kteří se těmito otázkami zabývají už nyní. No, o tom život je. Aby se tohle mohlo uskutečnit, zbývá ten poslední krok. Knihu vyrobit. No a protože to není zadarmo, rozhodl jsem se už teď vám ji nabídnout předprodeji, abyste nemuseli stát frontu v obchodech. Bonusem navíc oproti knize zakoupené knihkupectví je věnování dle svého přání s podpisem autora, tedy mě. A nejen to, kdo mě chce v mé tvorbě ještě více podpořit, má možnost zvolit jednu z mnoha odměn, které nabízím za jeho investici. A nejsou to ledajaké odměny. Kromě prózy Krize mého středověku je připravena ještě moje dřívější kniha básní s názvem Samomluva. Pro mluvníky setkání je zde možnost stát se motorem mojí knihy a pokřtit ji na některé z akcí, které budou následovat. Podnikatelé si mohou do mé knihy vložit reklamu. Kdo má doma dost místa na stěně? Určitě by je chtěl zaplnit nějakým krásným fotoobrazem zajímavého místa, které jsem já navštívil a nafotil a výběr je z více než 40 lokací. Dokonce se někdo z vás klidně stane hostem mého živého vysílání na streamu Mr. Bean, kde se budeme bavit na libovolné téma. Tady už je samozřejmě součástí čerstvení. A pro ty nejštědřejší z vás je tady lahůdka. Stráví se mnou totiž celé odpoledne, plným povídáním, besed, promítáním fotek a videí tajemných míst, které ještě nikdy nebyly publikovány. Tady už je raut samozřejmostí, protože po takové dávce kultury vyhládne a vyprahne. Ke všem odměnám je připojená kniha Krize mého středověku, kterou na osobních setkání předám, podepíšu s věnováním osobně a jinak pošlu poštou. Jistě jste si všimli, že obal knihy je stylizovan do takové pivní sklenice a ta má samozřejmě ucho. Pro vášní sběratele kuriozit bude vydána limitovaná edice právě s uchem.
Podmínkou je vybrat cílovou částku, jinak projekt nespatří světlo světa. No a to by byla škoda. Kdo z vás ještě váhá nebo nemá dostatek informací, podívejte se na stránky pana Bína, což je www.mrbmiekein.cz a tam si můžete přečíst i ukázky z knihy, abyste neměli pocit, že kupujete zajíce v pytli. Najdete tam i galerii fotek pro výběr fotoobrazu do vašeho bytu. Doufám, že vás můj projekt zaujal a těším se na setkání s vámi na některé z doprovodných akcí, které tak miluji. Děkuji, zdraví vás, Petr H. Křivánek.